To vám jednou bylo takové malé, kulaté, černobílé strakaté klubíčko. Když se narodil, doma si říkali, to máme pěkného králíčka. A že se radoval, začali mu říkat Jujdásek. Ale nejen králíkům se rodí malá chundelatá klubíčka a tak se ve stejný den vyloupl na svět malý zajíček. A že byl samé hej, začali mu říkat Hejásek. Každý den začíná jinak. Pro Jujdáska a Hejáska byla ale všechna rána báječná. Měli přece společný domeček, předevčírem ho postavili, včera zařídili a dnes si ho hodlají, jak se patří, užít. Ale i ta nejhezčí rána mohou být plná překvapení. Jej, danáčky. Běž radši ven, Šničku. Věteli ti bude líp, Řekl Jujdásek. A jak si tak připomněl šťavnaté lupení, dostal senzační nápad. Pšt, ať nevzbudíš Hejáska. Chci mu přichystat parádní překvapení. Ten Šnek sebou ale hodil to, abych se taky rychle pustil do práce. Netrvalo dlouho a Jujdásek byl zpátky. Vidíš? Udělám důlek, pak sem dám tohle, zamáčknu patičkou a vedle na novo. Ještě trochu přihrnout, aby všechno dobře drželo. Ještě by to chtělo... Jasně! A je to! Pšt! Co pak, že ses dneska tak vystrojil, Jujdásku? Mám pro tebe venku překvapení. Překvapení? To je jako dárek? Dárky ty mám nade všechno rád. Jen se koukni. To je pro mě. Takovou krásnou zahrádku, jakživ žádný zajíc nedostal. Já mám takovou radost, že máš radost, Hejásku, že si pro tu radost musím pěkně po králiči poskočit. Jupi! Jupi! Ten strop si postavil moc vysoko, Hejásku. Doma se mi otřelo ucho o trám a tady u něj ani nezavadím. Ten strop je v pořádku. Jen se koukni. Je na zaječí chlup přesně vyměřený. Hej! Jouvej! To je tvoje vina, Jujdo. Ty si dělal trámky, schválně si je dal nízko. Co pleptáš? To ty si dal na schvál vysoko. Heja, hej, hejasovatý. Jak můžeš říct, že jsou vysoko? Dal si je nízko, abych měl každé ráno boule jako míče. Jujda si jujdovatý. Ha, to je samé. Heja, hej, hop, sasa. Ale udělat něco pořádně, na to tě neužije. Jak já k tomu přijdu, abych si ve svém domku připadal přerostlý. Taky se divím, proč žiju v tak obřím domku a ještě k tomu s uhádaným zajícem. Já se nehádám. Ale když si to o mě někdo myslí, tak tady nemusím bejt.
když si někdo nevzpomene, že jsem kvůli němu rozebral svůj králičí domeček, tak to mně bude taky líp samotnýmu. Jujdásek šel a šel, neviděl a neslyšel. Jsem velký králík a vystačím si docela sám. A domeček si postavím nejmenší na celé mezi. Bude tak malinkatý, že se do něj nikdo jiný nevejde. Hlavně žádný protivný zajoch. Už to budu napořád sám a sám. Litoval se Jujdásek tak moc, že do večera už žádný domek nepostavil. A zajíček? Tomu smutek tak svázal nožky, že sotva dorazil na kraj lesa. Šnečku, počkej, takhle tu zůstanu sám. A co by? Však já se bez tebe i toho králičího protivy obejdu. Křikl ještě zajíček a pak se pustil do práce tak zarputile, že než si Jujdásek pod bezem utřel ubrčený čenich, měl Hejásek skoro hotovo. Teď si pěkně uklidím. Alespoň mi tu nebude žádný nešikovný králík dělat nepořádek. Pochvaloval si Hejásek, ale najednou ho nic netěšilo. Úklid nechám na zítra. Dám si něco na zub? Hejáskovi se na tu dobrotu zbíhaly sliny, jenže pak si vzpomněl. Ach jo, zelíčko, to má Jujdásek nejraději. A bylo po chuti. Bylo mu smutno a najednou ho napadlo, že není lehké najít kamaráda, ale ještě těžší je kamaráda nestratit.